České vesnice v Banátu se nacházejí v hornaté oblasti na jihozápadě Rumunska a v přilehlé rovinné části Srbska. Tyto historicky sourodé části jsou rozděleny mohutným tokem řeky Dunaj. My máme v plánu projít natěžko, to znamená s kompletním polním vybavením, pouze část rumunskou. Přijíždíme krátce po poledni do nejstarší a nejdostupnější z šestice vesnic svaté Heleny. Tato vesnice leží mezi loukami a lesy na vápencové náhorní plošině s přímým výhledem na rozlehlé plochy řeky. Byla založena v roce 1823 jako první česká osada v této oblasti. Původně byla pojmenována po dceři tehdejšího podnikatele Magyarliho, který osídlení organizoval. Díky své poloze u Dunaje a snadnější dostupnosti je dnes Helena nejmodernější z českých vesnic, ale přesto si stále zachovává svůj specifický ráz a atmosféru českého venkova 19. století. Naprosto bez problémů se zde dorozumíváme česky. Místní děti sice umí rumunsky ze školy, ale čeština zůstává hlavním komunikačním jazykem v rodinách. Ne, pojďte mě, prosím vás, já nejsem oblečená na focení. Ale opravdu tady pěkně mluvíte česky všichni. No, když jsme chodili do školy, tak tady jsme se rumunsky neučili. Já jsem chodila až do 6. třídy a tady byli čeští učitelové. No a potom od 6. se chodí kde? Od 6. potom říkali, že jako nemusí se chodit jenom kdo chce. Jo, kdo chce jenom, jo? Jo. Tak jsme ostali 4 holky. Kluci, tady bylo dobytka, tenkrát z toho se žilo. Jo. Museli pást kozy, museli pást krávy. První osadníci v Banátu pocházeli zejména z oblastí středních Čech. S sebou si přinesli nejen svoji víru, ale rovněž tradice, zvyky a způsob zemědělského hospodaření. Svatá Helena je mezi všemi českými vesnicemi specifická svou náboženskou rozmanitostí. Najdeme zde rovnou 2 kostely. Novější evangelický je v současné době využíván baptisty. Druhý, katolický, byl na místě původní modlitebny vystavěn v roce 1879. Jeho původní, do dnešní doby dochovaný oltář se sochou patronky kostela svaté Heleny je darem českého města Chrudim. Po krátké procházce vesnici si najímáme malý mikrobus a po silnici podél Dunaje se přesouváme do vesnice Eibental, kde máme zajištěn komfortní nocleh. Tato fascinující vesnice se od ostatních Banátů liší svým charakterem. Zatímco Helena nebo Rovensko leží na kopcích, Eibental je sevřený v hlubokém údolí a historicky byl spojen především s těžbou antracitu. Dnes je pravděpodobně nejživější českou vesnici v oblasti, a to především díky silné komunitě a populárnímu hudebnímu festivalu. Hospoda u Medvěda je kultovní místo, kde se čepuje české pivo a vaří se tradiční česká jídla. Svatá Helena. A odtama jsme jeli autem, nás dopravili tady kolem vody, kolem Dunaje. To bylo nekonečné, Nekonečná cesta do Eibentalu, 70 km. Na pás kresluje, to bylo V 8místném autě a jelo nás 9. Krásně vyspínkaní pomalu balíme naše těžké expediční batohy a vyrážíme na zhruba 17 km dlouhý pochod do další české vesnice rumunského Banátu, která se jmenuje Bigár. Počáteční kilometry téměř po rovině šlapeme dále pokračujícím zaříznutým údolím za Eibentálem.
Až po bezmála 5 kilometrech cesta zahýbá do lesa a začíná pozvolna stoupat. Asi je nejvyšší čas vyhledat vhodné místo k odpočinku a malé svačince. Altánek s dřevěnýma lavičkama a pevným stolem však hledáme marně. Musíme se tedy spokojit s provizorním posezením na kmeni vyvráceného stromu. Někomu stačí pouhé cigárko a někdo zase nutně potřebuje kus poctivého špeku. To leze po vlkách. To je tak málo smrdím ještě, nebo moc. Osobně se domnívám, že nejlepší regenerací pro znavené údy je alespoň krátký šlofíček. Tak a konec přestávky a s radostným úsměvem na rtech jeden za druhým spořádaně následovat vlka. Abychom to asi neměli až tak jednoduché, tak nám tu pořád někdo hází ty klacky pod nohy. To určitě bude nějaký banácký krakonoš, že Dášo? No ještě, že to nemáš až tak těžké. No a za tu námahu některé z nás čeká na vrcholu zasloužená sladká odměna. A jak nám turistické zákony praví, po každém výstupu musí jednou vždy následovat adekvátní sestup. Co myslíš, Vlku, s těmi těžkými kredencemi na hřbetech je to většinou náročnější než pomalý výstup nahoru, že? V hlubokých bukových lesích a na hřebenech vápencového pohoří Multi Almaj je žalostně málo studánek a pramenů pitné vody. Proto máme velkou radost a jsme hodně vděční za každý potůček, který nám skříží cestu. Ať je to třeba šedý vlk nebo černá karkulka, všichni se rádi zastaví a skropí svá přehřátá těla. Tak, Karkulko, a já si myslím, že teď už se ti ani tak nezdá, že je to tak moc těžké. Musíš batoh nejprve dobře usadit na zádech a pak pevně upnout bederní popruh. A vida, jedna radostná zpráva. Cíl už máme na dohled. Do vesnice Bíker je samozřejmě možno dojet i autem, takže závěrečné kilometry kráčíme po rozpáleném asfaltu. Kde se vzala, tu se vzala, najednou nás přivítala kouzelná chaloupka, bez jediného živáčka, za to s dokonalým plechovým a pěnivým občerstvením. Jiřinko, na zdraví. Na zdraví. My máme jakési... Máme lepší. Je to dobré pivo. Tak počkám ještě. Ale ne. Bíker je považován za jednu z nejizolovanějších českých osad v oblasti pohoří Almaj. Je obklopen hlubokými lesy a leží daleko od hlavních silničních tahů, což mu dodává neopakovatelnou atmosféru starých časů. Vesnice byla založena v roce 1827 a má unikátní urbanistické řešení. Dvě hlavní ulice se protínají přesně ve tvaru kříže. Uprostřed tohoto křížení stojí kostel Nejsvětější Trojice, ve kterém se stále slouží mše v češtině. Kousek pod ním se nachází smíšený obchůdek s hospodou a venkovním posezením. Samozřejmě jsme ho museli poctít naší návštěvou. Bíker opouštíme po krátkém posezení s ranním pivánkem v obchůdku. Moc nespěcháme, postupujeme pomalu, máme před sebou 17 km pochodu. I když je terén zatím nenáročný, tak oddechové přestávky k protažení zad jsou pro děvčata velice vítané. Ještě trošičku potáhni, až to křupne a už se zase cítím jako lehký motýlek. Kam chceš letět? No, Nechci, moři. Při další přestávce by kromě Pavlova teplého pivánka
přišla k chuti i voňavá horká kávička. Co ty na to, Tomáši? Tak to byl opravdu skvělý gastronomický zážitek. No, ale teď už rychle zpátky do lesa. Je ten potok. Tady se musíme dostat. 4,1 kilometru nám chybí, jo? Jo. Terén začíná být stále více složitější. Překážky v podobě starých vyvrácených stromů střídá hustá džungle kapradin. No a občas patříme i nějaké ty přírodní rarity. To vypadá velikostně. No tak jestli je to ono, tak jsme měli doma Gigi. No. A děcka to velmi dobré. Dobře. V závěru musíme ještě zdolat velmi těžký, vysilující prudký sestup ke korytu bezejmenného potoka. Tábor stavíme na miniaturní louce hned vedle trosek budovy nám neznámého původního účelu. Není zde žádná přístupová cesta a na všechny strany jsme obklopeni hlubokými neproniknutelnými lesy. Obrovskou výhodou tohoto místa je přítomnost tekoucí vody. Umožňuje nám to nejen si trochu vyprat oblečení, ale v rámci možnosti se i pohodlně vykoupat. Vodu na pití si ale pro jistotu filtrujeme. Všechny naše unavené údy jsou přes noc více-méně úspěšně zregenerovány. Protože jsme nocovali v hlubokém zaříznutém údolí u potoka, musíme zpočátku prudce stoupat zpět na hřeben. Optimisticky naladění jsme připraveni směle ukusovat další kilometry z našeho plánovaného přechodu drsnou, ale krásnou krajinou rumunského Banátu. Hustý les však pomalu řídne, úzká pěšina se nenápadně rozšiřuje v Šotolínovou silnici a najednou šlapeme otevřenou krajinou po loukách, které zřejmě jsou i také vhodnými pastvinami. A v skutku první salaš je brzy na obzoru. Žádný větší pohyb však nevidíme. Ovečky už jsou zřejmě dávno daleko na pastvě. Docházíme až na rozcestí, kde je odbočka k výstupu na nejvyšší horu pohoří Almaj Svineča Mare. A to je pro nás samozřejmě výzva. Odhodlaně odhazujeme těžkou batožinu a jen tak nalehko s hůlkama v ruce začínáme stoupat vodou vymletým hlubokým a úzkým vertikálním žlabem vzhůru. Přímý žlab se brzy mění v pohodlnou serpentinovitou lesní pěšinu, která až těsně pod vrcholem přichází v kamenité skalní výšvihy. Ze samotného vrcholu kopce se nám pak naskýtají fantastické výhledy na okolní hřebeny Karpat a dále i na Dunaj a hluboko do Srbska. Název Svineča Mare, česky Velká Svinice,
Pravděpodobně pochází ze staroslověnského základu pro divoké prase neboli svini. Potěšení úspěšným dobytím nejvyšší mety celého našeho týdenního výletu chvíli šťastně relaxujeme, odpočíváme a někteří velcí hladovci si neodpustí vytáhnout i něco dobrého k snědku. Na rozdíl od extrémně turisticky vytížených českých hor, zde v těchto odlehlých oblastech Banátu potkáváme naprosté minimum turistů. Je tedy možno tábořiště pro přenocování postavit prakticky v libovolném místě. Hlavním omezujícím kritériem pro náš výběr zůstává tedy pouze dostupnost pitné vody. Díky zodpovědné přípravě a obětavému průzkumu našeho vůdce Karlíka jsme úspěšní a stavíme stany přímo na pěšině procházející loukou hned na výstupu z lesa. Holé vrcholy okolních kopců slibují nevšední výhledy do krajiny. Vybíráme si tedy výstup na ten nejbližší z nich, abychom si mohli v klidu vychutnat romantický západ slunce. Dobré ráno, Slavinku. Jak se ti spinkalo? Ale jo, docela to šlo. Pojď se podívat, co vařím. Tady je všechno v tom. Kromě slivovice tam je všechno. Ahoj. Je nádherné ráno, obloha bez mráčku, všude klid, ani žádný hladový medvěd nám zatím neskřížil cestu. Máme veselou náladu a těšíme se na nové zážitky. 4. den našeho pochodu jsme již všichni dostatečně zoceleni. Svaly nám v železo stuhly, ani na své expediční batohy již nehledíme jako na svého úhlavního nepřítele. Už nás ani nezaskočí a nerozhodí náročné prudké sestupy, které jsou následně kompenzovány stejně náročnými prudkými výstupy. Sluníčko však opět nabírá na intenzitě svého svitu a potůčky potů cítíme stékat i mezi půlkami. Nějaké to přiměřeně vychlazené pivánko by asi bodlo, že Pavlíku? No krása, Karlík nás zve alespoň na doušek chladivé vody ze skryté studánky. Ještě někdo? Pojď ještě. Já to nezvládnu. Zvládneš, pojď ještě, pojď. Teď. Čerstvě osvěžení a dosyta napojení dále postupujeme vyprahlou krajinou, kterou zřejmě nedávno zasahl lesní požár. Naštěstí tato sluneční výheň netrvá moc dlouho, protože již záhy vstupujeme do příjemného stínu stromů mladého lesa. Spokojeně si to vykračujeme v chládku po vrstevnici, ale největší výheň dne teprve přichází. Slovy moudrého Tomáše bude nejlepší nestresovat se a užít si hoďku poledního klidu. Děcka, já bych tu vydržela i 2 hodiny ještě ležet. Jdeme nahoře. Nahoře je bečka rozčepovaná na kopci. Uvěříme krásným motivačním slibům našeho náčelníka
pomalu balíme a spořádaně vyrážíme znovu na další pochod. Máme dvě možnosti. Buď budeme mít štěstí a najdeme nějaký potůček nebo studánku, u které bychom mohli tábořit, nebo budeme muset tuto etapu dotáhnout až do nejbližší vesnice. Ale tentokrát nás štěstí už opustilo. Avizovaná studánka vyschla a my se musíme tedy doklopítat až do nejbližší civilizace. V Rovensku se velice snadno ubytováváme na soukromém pozemku u první inzerované usedlosti. Rychle se vybalujeme a zcela vysušení spěcháme na opravdu zasloužené a dobře vychlazené lahvové pivčo. Tam byly ty Lidly a takový, tak tam tudy a potom s náma jako... Úplně. Nechali jsme Končím. se tam, ono to vlastně není Zavírám krám. A čím to léčíš? Ale... Proteinem. Bylo to asi nejlepší rozhodnutí, protože už tak bylo bedro. Na pivo přijel na svém solárním elektrokole i nevlastní syn Járy Zimmermana. Včerejší trasa byla zatím nejvíce namáhavá. Díky absenci pitné vody jsme najednou zabrali dlouhých 25 kilometrů a tímto tak vlastně ušetřili celý jeden den pochodu. Naordinovali jsme si tedy volný den a jen tak bezcílně se flákáme po Rovensku. Rovensko je nejvýše položená česká vesnice. Díky své poloze na hřebení byla dlouho odříznuta od okolního světa. Elektřina sem byla zavedena až v roce 1994. Srdcem vesnice a hlavní dominantou její návsi je kostel Neposkvrněného početí Panny Marie. Byl postaven v roce 1922 a je zasvěcen svatému Martinovi. V současnosti zde žije zhruba 100 převážně starších lidí, kteří se věnují tradičnímu zemědělství. Odpoledne se ukrýváme před horkem v jídelně našich hostitelů a spontánně navazujeme družbu. Naše paní domácí má velice šikovnou a komunikativní neteř. Všechno jde skvěle jako. Je vredná jako jedna včelička. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No super. Bună. Dimineața. Jakože dobrý ráno. Bună dimineața. Are mama o fetiță cătungă motor și acasă și la școală ea eu de zor. Are mama o fetiță cătungă motor. Are mama o fetiță frumușică foc. Pam, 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 peleške v žlutém kloboučku. Prý se posedali ráno na loďku, nakláněli sobě zlaté hlavinky. Jsou to malé děti, velké maminky. Cing, cing, cingilinky, modré zvonky zás. Prý si kombulinky přidali svůj hlas. Chceme s nimi zpívat světým zářivem. Pán Bůh stvořil lidi, nebesa i zem. Je velký náš Bůh, je silný a mocný, nic není, co neučinil. Je velký náš Bůh, je silný a mocný, nic není, co neučinil. On hory stvořil a řeky taky a hvězdičky tež rozsvítil. Je velký náš Bůh, je silný a mocný, nic není, co neučinil.
Báčo, báčo náš, černou ovenku máš, kdo ti ju vypere, když máměnky nemáš, kdo ti ju vypere, když máměnku nemáš. Dalších 30 kilometrů. To dneska zajdeme. Je tam až na ten kopec za Garniou. Vidíš to, jak trpím? Jak pes. Trpí jak vlk. Po 2 nocích opouštíme Rovensko a jeho velice skromné, pohostinné, přátelské a velmi dobrosrdečné krajany. Krajina mezi Rovenskem a Garnikem, kam dnes míříme, má opět trochu jiný charakter. Nejsou až tak velké výškové rozdíly terénu, výrazně ubylo lesů a křovin a naopak přibylo luk a zemědělsky obdělávaných polí. Dalo by se říct, že téměř povinným zastavením pro každého poutníka je kultovní hospoda se salaší u Filipa. Nabídka je sice skromná, ale o to více v parném dni potěší. K mání je samozřejmě vychlazené pivo, domácí sirupy a káva nebo čaj. Kdo nemá pivo? Slavek? Já nemám. Tady mají všichni psy na volno, takže tady nejsou touhlavíci, to jen tak vypadá. A oni se perou mezi sebou. Ne, neperou, to je jedna smečka, vesnice asfaltu. Což je dobře, protože sice jako... S charismatickým a upovídaným rodilým Pražákem Karlem jsme strávili téměř 2 hodiny. Správný čas na rozloučenou nadešel až poté, co jsme mu vypili kompletně celou jeho zásobu piva. Od Filipa se nám cesta mírně svažuje do údolí, kterým líně protéká sympatický potůček. Neodoláme a zastavujeme na krátké osvěžení. A to již brzy máme na dohled největší a pravděpodobně nejoblíbenější z 600 českých vesnic v rumunském Banátu. Na rozdíl od nejvýše položeného Rovenska je Gerník o něco rozlehlejší a nabízí širší síť služeb pro turisty. Po živé diskusi Rada starších rozhoduje, že náš poslední tábor postavíme na vhodném místě až někde na trase za vesnicí. Zásoby vody máme čerstvě doplněny do maxima, ke štěstí nám tedy postačí najít jen alespoň trošičku rovnou louku. Dobré ráno, děvčata a chlapci. Víte, že je to už naše poslední probouzení v divoké přírodě Banátu? Tak moc s tím balením zase nespěchejte. S chutí vychutnejte svou vlastnoručně připravenou dobrutku k snídani a nezapomeňte si ještě nafotit ty nádherná panoramata. Poslední den putování se v nás mísí pocity radosti i smutku zároveň. Radost máme z toho, že se konečně trochu zatáhlo a sluníčko už tak nepálí. Do cíle nám zbývá pouhých 12 kilometrů, zvlnění trasy nestojí ani za řeč, naše baťůžky už jsou lehké téměř jako pírko a také jsme nepotkali žádného hladového medvídka, ani dominantní pastevecké pejsky a jediným vlkem, který nás po celou dobu provázel, byl šedivý dobrák Vláďa. A tak trochu smutní jsme, že svatou Helenu už máme na dohled a brzy tak skončí naše lehce dobrodružná výprava za milými pracovitými krajany a dobou českého venkova poloviny 20. století.